Čau, vítáme vás u našeho druhého let's playe. Tady s Mega PP9. Čau. A se mnou, Freshboyem. Jo, aha, já jsem blbej. Já jsem zapomněl nahrát minule tamto video. Co? Že jsem zapomněl nahrát minule tamto video. To je jedno, tak řekneme, že jsme už začali, že jsme No, to jo, však jsme, no, taky jsme to nenahrávali. No, tak prostě vypadalo to asi takhle. Dobrý, teďka tam byl obrázek. A teď to vypadá takhle. Jo, takže vidíte. A dneska jsme se chtěli pustit do... Už nevím čeho. Do čeho jsme se to chtěli pustit? do farmy. Jo, do farmy. Takže do farmy se pustíme. Jo, ještě jsem chtěl říct, ten server, no, a jo, vy ani nevíte, že mám vlastně server. No, já mám server na GTA a ten dám do popisku videa, kdybyste hráli třeba GTA, nevíte kam máte jít hrát a tedy, tak já tam napíšu do popisku, přijdete si zahrát, když tak si budete chtít, je to tam dobrý, je to tam baví. A je tam i Mega PP tam hraje. A já jsem tam administrátor hlavní. Mňam mňam Bobby. Tak to abych šel proto, že? Táhni pryč. Já jdu pro tu vodu, kam jsi dal? Už ji mám u sebe. Já dobře, tak já jdu pro semínka. Počkej, ještě... Běž si někam vyhodit semeno. Dej vypalovat stone. Ježiši, nesnáším štěrk. Stone. Hop. Který píp vymyslel štěrk? I have not. I have not. Hele. Černo. Ty vole, nám se tady spadnul zombie. Zombiák. Já nevím. No ty čorko černá, ty budeš krásný pět. Dej tam hlínu. Máš hlínu? Nemám hlínu, ty čorko. Došla hlína. Šla hlína. Je. Vypalovat kámen. Ne, Kámen. já jsem nechal vypalovat štěrk. Já jsem neštěrk vypalovat nebudu. Třeba jo. Ježiš, co tady Au, co tam děláš za hovadiny? Stone, ty hovne. Mňam mňam Bobby. Co? Kdo to tady udělal? Máš tu vodu? Hoď ju tam. No ne, nevím. Hoď ju tam. Hoď ju tam. Hoď ju tam. Iron. Ne, Iron. Tak nič. Co je ty píp? Tcho. Chápeš, ne? Jo. Co je ty píp? Tcho. Spinko. Ice pingui. Podupu ti to. Ty. Čk. Jo, a já ještě jdu udělat ty kameny. Už mám ruce. Jo. Dilina kobyla přibyšla. Babička. Bíček. Píčo, bíček. Bych to vypípávat. Jo. Ne. Tak to vypípej. Ne, tak já tam udělám hlasité píp. Hlasité píp. Kůň aspoň. Huff, pingui. No, takhle je to sexy. Akorát, že...
Jo, už vím, co jsem to chtěl. 2-1. Vezmeme si ten nejlepší krump, který kdy stvořili. Kamenej. A no. Ne, to není kamenej. To je dřevěnej. To je dřevěnej. Stone. Tak ty, jak se tam potom chceš dostat takhle? Proto. Já si to nebudu pošlapávat. Kopej to takhle jak. Lakstvo. Útočí. Lagy nebo co, vole. Mhm. Ale včera jsem ještě neměl. Já mám 70 FPS, vole. Já 30. Ne, na lepší líp. Dobrý. Podívej se tady na tuto díru nad sebe, teda tady nad sebe, kde stojím. Ať už to zmizí. Málem nás to mohlo zabít. Proč kopu hlínu sekerkou? Nevím. Hej! Ještě tam nic nesázej, to ještě není udělaný. Tak už to nerozbíjí, ale. Tak ne. Ty jsi to... Ne. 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 Najednou 110 A zombie! je. Čakalaka. Čakalaka. Zabiju tě. Zabiju tě. Mami. Au. Aha. Ups. Víš, co tam zas nacvičuješ, kam si zas padnul. Uhni. Zambijáku. Mami. Tady je černo. Home. Aha. Troubo. Ton. Ton, ton, ton. Ton, ton, ton. I proč furt lezu tam, když jsem si chtěl udělat tu lopatku. Tlam. Lopaťáku. Jo, ne. Aha, už nevím. Hej, víš, co jsem chtěl říct? Co? Nevím. Uf. Dobrý, že? Já to vypípnu klidně. Řekni něco. Píp. Budeš to tady potom dupat? Ne, já si to takhle obcházím hezky. Vždycky tak a skočit a tak. Víš, já ti to tady podupu. Jsou to vlastně práce? Ale proč, když si všechno budeme dělat sami? Co? Když si všechno budeme stejně dělat sami. Ugačaga, ugačaga. Ne, dobrý. O, já ti to malem pošlapal. Taky jsi mi to pošlapal. Nebre. Ugačaga, ugačaga. Skiny. On chce nějaký nový skiny. Chtělo by to trochu osvětlit, ne? Je, světlo. A to má. Počkej, já jdu pro písek. Máme hlínu? Smrdíš, bábo. Píp. O, já hořím. Ugačaga, ugačaga. Smrdí. Kecám, to byla jenom torčka. Ugačaga, ugačaga, smrdět. Musí ty bozny tady furt spamovat. Ne. Ale můžou. Počkej, tak to vyřeším. A je všechno pryč. A už je zase všechno zpátky. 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 Splátky, splátky, splátky. Na pračku, na auto, na rep. No kde na to máme brát? No tak řekneš už něco, pořád jen repíš. Takovou sexy džuzničku tady uděláme. O, já ti to asi podupal.
Co si potom mám jako o tobě myslet? Jsem King of Pop. Čekej. Danieli, okamžitě to tady poskládej. Ano, mami. Nemáš ani odhrnutý nic. Že ti není fakt, že jo. Asi přišla jeho milenka. Nevím. Pán je down. Jsme tohle jeden nevyšlo. Oh my god. Posvítíme pěkně. Na farmičku to na to chodu. Frech mi zabije. Aspoň bude trend. Tohle vystřihnu. A to byl drobný střih. Radši. Nechtějte, co tam bylo. Vědět, co tam bylo. A to by nechtěl. Ty, já myslím, že to neřekneš. Smůla. Bradečci. Píp. Nutili, sakra. Pomoc. Já jsem uvězl v listech. Nalez Hop, dolů. hop. Co děláš? Zahazuji to. Co tady dáváš? Štěrka jim to tam dej. Hele, to je bugnutý štěrk. Jsi bugnutý. Hoď mi nějaký písek. Já nemám. Ne, vůbec, máš jen dva taky, že? Jeden písek. Já jsem ho vyhodil. 60 FPS. Jo, tak to já mám 30. Ta bude pěkně. Vidíš to? Jo. Počkej. To je taková díra, ne? Vidíš to? Jo, vidím to, no. Počkej, a je tam aspoň něco? No, se běž podívat a zavírej ty dveře. Ale tady ne, na vrchu. Jo, Hlavně- teď jsou tam, hlavně to vše- Jo, jsou tam všechny. však to bude tím, že jsem to tam opravil. Ugačaga. Tak jo, co bychom mohli teďka udělat? Bazén. Bylo to slyšet? Ne, nebylo. Bylo to slyšet? Ne, nebylo. Bylo to slyšet? Ne, nebylo. Kam zmizelo všechno
Všechno iron. Vždyť jsem ho dal do pece, tak co? Kecáte. Furt jenom kecáte. Pomoc! Hřach. Hele, co to tady je? A jo? Hele, já potřebuji osvícení, já jsem našel jeskyni, nebo co to je? Hele, to něco je. Čistá! Tak nic. Co je? Hele, tady je Enderman. Udoček Enderman. Pojď se mnou, Kde byl Enderman? pojď za mnou. Jo, počkej, A teď tady dolů. kde jsi ty? Tady. Tady jsem, tady, hoj. Enderman! Za tebou! On se u mě objevuje, já jsem se mu koukl do očí. A kde? Sleduju tě. Ten pes furt nahoře. To je hlídač. Já jdu za blbečka. Ne, jo! Já skočím za ním. Nějaký druhý lama. Uga čaga. Ne, počkej. Ne, já tam někde vylil vodu. To je luxus voda. Počkej, ne, já tam chci. Vy blbeček. Jsem tu bugnutej. Voda. Protože tady si... Ty, kam si dal zase ten žebřík tady? No, nemám. Ne, nemáš. Nemám. Nemáš však. Však nemám. Ne, vůbec. Ne, vůbec. A zavírej nahoře. Zavírej nahoře. Na to tě budu mlátit malou kouzelnou hulku po prdeli. Au. To je divný. Byla sice porypák, ale nevadí. A... Kuk? Ne. Mami. Hej, co to? Hop. Uga čaga. Hele, co to tady je? Potřebujeme někam do jakýho Ježíši, pomoc. Uhlí. Potřeboval bychom nějaký žrádí. Au. Chtělo by to papání. Kde jsi ty? Já? Já nevím. A za mnou je Enderman. Jasně. Ne, jo, už jsem ho zabil. Jo, krutej strom. Au. Žere mě hlad. Mě žere noc. Já vidím zombiáka. Bam, bam. Hele, Utíkej, honí tě zombiák velikej home. Hahaha, jsem doma. A dej ten iron do té. hele, já bych pro teďka skončil a... Ty jsi udělal resku? Že to tady teče? To je divný. No tak skončíme to. Asi jo. A půjdeme natáčet z GTA. Čau lidi, jdeme. Čau, ahoj, mějte se fanfárově. Ne, pušť tu vodu. Polil si semínka všechny. To já ne, to ty.